Představte si tohle. Jste mladík, který taxíkem přijíždí do domu své matky a svého nevlastního otce. Těší se na to, jak stráví čas v nádherném prostředí v Le Grand Borno, který je obklopený nádhernou přírodou. A vy se těšíte na to, jak uvidíte svoji matku a celou její rodinu, včetně tří nevlastních sourozenců. Přijedete na místo, zaplatíte taxikáři a vejdete do domu. Dům je ovšem úplně prázdný, až hrůzostrašně tichý, ačkoliv v kuchyni ještě neumyté nádobí, nikoho se nemůžete v domě dovolat. Navíc je tam nějak podezřele uklizeno. Přece jenom děti jsou kolem 10, 11 let staré a často si prostě v tom domě hrají. Najednou je vše strašně prázdné. Snažíte se dovolat své matce, ale nemůžete se jí dovolat, snažíte se dovolat svému nevlastnímu otci, totéž, telefon je hluchý. Proto začnete panikařit a zavoláte policii. Vyšetřování policie zjistí, že ta rodina prostě zmizela beze stop. Jejich auto bylo nalezeno po nějaké době nedaleko ženevského letiště. A tak se předpokládá, že váš nevlastní otec sebral svoji rodinu a utekl po jistém nevydařeném obchodu, protože přece jenom v tom okolí neměl úplně moc přátel. Toto je přesně situace, kterou bohužel zažil mladý Marion Leblon. Mladík, který ohlásil zmizení své matky a její nové rodiny poté, co se 12. dubna v roce 2003 přijel na návštěvu a chtěl tam strávit čas. Tento příběh je příběhem závisti a toho, kam daleko vás opravdu hrozná závist může dostat. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli, tedy trošku dramatický začátek. David Hotia je tedy mechanik, soused, který bydlel v tom nádherném prostředí v Le Grand Borno v dřevěné chatě, chalupě. Já říkám chata, chalupa, to jsou tu nádherné domy v nádherném prostředí. A z ničeho nic, prostě 11. dubna v roce 2003, den předtím, než ubohý Mario nalezl dům své matky a jejího nového manžela a celé jeho rodiny prázdný, se najednou stal trošičku místní hvězdou, protože stejně jako spousta jiných sousedů, vypovídal i před televizními kamerami a snažil se upoutat pozornost na to, jak hrozný jeho soused byl. Jeho soused jménem Xavier Flaktiv a jeho rodina byl velmi významný a bohatý realitní makléř. A jako spousta realitních makléřů nadělal si v oblasti poměrně dost nepřátel, včetně svého souseda Davida Hotie. Takže, jako obvykle, začneme pěkně od začátku, než se dostaneme k té hrůzné situaci, která nastala 11. dubna v roce 2003. Začneme rodinou Flaktiv, tedy rodinou, která toho 11. dubna zmizela. Xavier Flaktiv se narodil čadskému otci a guadeloupské matce. Byl ve 3 letech adoptován novou milující francouzskou rodinou. Vyrůstal tady ve Francii, respektive v severní části Francie. Do regionu Le Grand Borno se přestěhoval na konci 90. let, kdy už měl svoji rodinu. Byl to, jak jsem zmínila, developer, realitní makléř a developer v jednom, který na jednu stranu tvrdě pracoval, aby si získal to postavení a hlavně samozřejmě i majetek a peníze. Na druhou stranu, jako spousta developerů, tak občas musel jít, jak se říká, přes mrtvoli, ne samozřejmě doslova, a to jeho chování se spoustě lidem úplně moc nelíbilo. I v té oblasti, kde žil později, si nenadělal úplně moc přátel, protože údajně jeho hlavní náplní práce bylo kupování pozemků právě v této nádherné oblasti v okolí lyžařských areálů. Skupoval pozemky, na kterých nechával stavět poměrně levné, respektive náklady na výrobu těchto domů byly poměrně levné, dřevěné chaty a chalupy, které následně pronajímal či prodával velmi bohaté evropské klientele, hlavně z Velké Británie a Holandska. Co se úplně moc nezdálo lidem, byl fakt, že
nakoupil za levno, postavil za levno, následně na tom vydělával spoustu peněz. Některým lidem se úplně nelíbilo, jakým způsobem se choval ke svým zaměstnancům, respektive k těm stavbyvedoucím a k zaměstnancům stavebních firem. A také komentovali i kvalitu těch domů jako takových. A tak, jak to bývá, záviděli mu peníze, které si vydělal, protože Xavier často ty peníze dával moc rád najevo. A to nikdo nemá úplně moc rád. Měl luxusní dům, měl hned několik luxusních aut, jezdili s rodinou na drahé dovolené a podobně. Takže opravdu v té oblasti, kde žil, nebyl úplně dvakrát oblíbený. Dotknu se i takového trošičku citlivějšího tématu, a to je rasismus. Protože už na první pohled Xavier prostě vypadal jinak, než vypadá typický francouzský muž. Byl to prostě černoch a bohužel Francouzi jsou stále ještě známí tím, že když někdo není v uvozovkách čistokrevný Francouz, tak to má u nich složitější než normálně. A ačkoliv moc těch novinových článků se si netrouflo do tohoto tématu zabrouzdat, našla jsem pár, které se přesně na toto téma bavily a dokážu si představit, že Francouzi dokáží být takový, že když se jim někdo nepozdává, tak to evidentně nedělá úplně moc dobré sousedské vztahy. Vzhledem k tomu, jakou práci Xavier dělal a že se dostával občas do takových zvláštních paktů, veřejnost si zvláště ze začátku myslela a byla přesvědčena o tom, že Xavier prostě sebral svoji novou rodinu, to znamená manželku, Graziela Ortonalo a její tři děti, Gregory, kterému bylo 7, Leticia, které bylo 10 a Sara, které bylo 11. Mysleli si, že sebral celou rodinu, odjeli na letiště, odletěli někam pryč. S tímto dokonce za začátku pracovala i policie. Než udělali dvě prohlídky domů, ve kterém našli hned několik krevních stop a forenzních důkazů, které vyvrátili tuto původní myšlenku s tím, že rodina prostě utekla, aby se vyhnula placení dluhů. David Hotiat se narodil 23. října v roce 1972 v městě Arras, otci dělníkovi a matce, která byla poštovní doručovatelkou. Své mládí prožil v oblasti Biaše Sambal. Co se týče jeho vztahu s rodiči, k matce měl trošku vlažný vztah, ale velmi si rozuměl se svým otcem, díky kterému se začal věnovat i svému největšímu koníčku atletice. Mimochodem v atletice byl i velice dobrý, protože je to držitel kadetského rekordu na 3000 metrů. S otcem se také věnoval rybařině a obecně měl rád přírodu. Škola ho úplně moc nebavila údajně a když poté nastoupil na povinnou vojenskou službu, tak ji nakonec vykonával jako modrá přilba v bývalé Jugoslávii. V roce 1999 se svou novou přítelkyní Alexandrou Lafevre se odstěhovali z té oblasti, ve které vyrůstal, ve které žil a přestěhovali se do města A. Nakonec ještě po jednom přestěhování skončili právě v oblasti La Grand-Borne. Tam se právě v roce 2001 seznámil se svým budoucím sousedem Xavierem. Ze začátku spolu měli velmi dobré vztahy, protože oba pocházeli ze severní části Francie a tak si rozuměli. David občas pro Xaviera dělal různé menší práce, jako pomocné práce při stavbách těchto domů, přitom normálně jeho zaměstnání bylo automechanik. Dokonce Xavier zaměstnal i jeho ženu Alexandru, protože pomáhala uklízet právě ty pronajaté chaty a chalupy v té oblasti. Postupem času se dokonce domluvili David se Xavierem, že si David od něj buď odkoupí, až si našetří peníze, nebo minimálně pronajme hned několik chat, postupně samozřejmě, takže se stěhovali z jedné chaty do druhé. Xavier tak nabídl Davidovi ubytování. Příznivci Davida tak tvrdí, že Xavier tímto jakoby ukazoval, že je nad ním, tím, že zaměstnal jeho ženu jako obyčejnou v úzovkách, obyčejnou uklízečku, tak si z ní vlastně udělal zaměstnankyni tím, že Davidovi občas nabídl nějakou podřadnou práci, kdy pomáhal stavět ty domy. Ukazoval mu, že má prostě nad ním moc a že má peníze. Tento názor mi přijde takový jakoby přitažený za vlasy trošičku, ale musíme se na to dívat i z pohledu Davida, možná se tak mohl cítit. Zvláště v té kombinaci s tím, že sice oba pocházeli ze stejné oblasti, když začali svůj život, tak začali víceméně hodně podobně, byli vlastně pohybovali se ve stejných kruzích, nakonec se jejich osudy dost rozdílně rozdělily. David se tak mohl cítit, jakoby, že Xavier prostě má to, co on nikdy v životě neměl a že zbytečně mu to
prostě cpe do očí, že pochází ze stejné oblasti, víceméně ze stejných poměrů, ale on to někam dotáhl a David to nikam nedotáhl. Ti, kteří jsou na straně Davida, dokonce tvrdí, že Xavier ho i několikrát podfouknul, že mu slíbil, že si bude moct pronajmout chatu, jakmile se postaví. David na to čekal, ale jakmile se ta chata postavila, tak Xavier absolutně na Davida nedbal a tu chatu pronajal někomu bohatšímu jinému. Pojďme tedy k tomu, co se stalo toho 12. dubna v roce 2003, nebo minimálně co se s největší pravděpodobností stalo a jak vypadalo následné vyšetřování. Už jsem na začátku tedy popsala, že vůbec proč se policie k této události dostala, bylo díky mladíkovi, synovi z prvního manželství, Maria Leblonka, který přijel den poté, 12. dubna v roce 2003, přijel k tomu domu, kdy ho tam dovezl taxikář z letiště a našel ten dům prostě prázdný a přišlo mu to zvláštní. Když policie později se dostala do toho domu, tak úplně nenašla nic tak úplně alarmujícího. Nikde nebyly žádné stříkance krve, nikde nebylo nic přeházeno. Naopak ten dům byl poměrně dost pěkně uklizený, nikde nebyly žádné odpadky nebo něco, co by teoreticky mohlo poukazovat na to, že tam došlo k nějakému třeba souboji nebo únosu nebo něčemu podobnému. Rodinné auto, červená Toyota Land Cruiser, byla o několik dní později nalezena na parkovišti u ženevského letiště, což trošičku přidávalo k tomu původnímu odhadu během toho vyšetřování, že to vypadá, že rodina narychlo odjela a odcestovala někam pryč, protože se právě zjistilo i v rámci toho vyšetřování, že Flaktiv měl poměrně dost velké dluhy. V té době to bylo něco přes 2,5 milionů eur. Nicméně, když auto bylo pečlivě prozkoumáno forenzní skupinou, tak byly nalezeny stopy, které úplně neodpovídaly. V zadní části auta a v kufru byly nalezeny malé krevní stopy. Navíc čalounění toho interiéru bylo občas vyříznuto, nebo třeba ty koberečky, které se daly vyndat jednoduše, tak tam nebyly vůbec. Což není úplně normální a naopak to začalo otevírat jinou možnost, co se této rodině mohlo stát, která byla mnohem temnější. Policie proto udělala druhé prohlížení toho domu a více, dejme tomu, pod mikroskopem, protože tentokrát už šli do toho domu s tím, že mají podezření na jistý trestný čin. V domě byly nalezeny jiné stopy, které 100% prokázaly, že se nejednalo jen o útěk. Ačkoliv byl dům na první pohled uklizen, první, co přišlo zvláštní všem, bylo to neumyté nádobí. Je to možná detail, ale bylo to zvláštní. Vypadalo to upřímně spíše, jako kdyby se něco stalo uprostřed například večeře nebo po večeři. Navíc v těch místnostech, kde děti, specificky děti, ale i dospělí spali v ložnicích, chybělo kompletně povlečení, což už Máriovi přišlo zvláštní, když tam přišel toho 12. dubna, protože děti si většinou hrávali v těch postelích a bylo to takové zvláštní, že tam najednou nikde nic není. Takže povlečení a prostěradla chyběla. Když policie opravdu velmi detailně procházela ten dům, nalezla několik velmi malých krevních stop. A to hlavně samozřejmě v podlaze, tam to bývá často, v podlaze mezi prkny. Opravdu nalezly krevní stopy a když použili poté luminol, která jakoby rozsvítí ty krevní stopy například i poté, co byly uklizeny, tak zjistili, že bohužel se v té chatě stalo něco opravdu ošklivého, protože ačkoliv normálně to vidět nebylo, pod tímto světlem byly vidět poměrně dost velké krevní stopy. Navíc nalezli mezi prkny v té podlaze ulomený mléčný zub. A po udělání DNA testů bylo prokázáno, že ty krevní stopy, které byly nalezeny v domě, pocházely od 6 různých lidí. 5 z nich byly členové rodiny Flaktiv, tedy otec, matka a 3 děti, ale poté tam byly stopy 6. osoby, která v té chvíli s největší pravděpodobností byla pachatelem nebo minimálně někým, kdo v
na tom místě krvácel. Navíc koberec na schodišti byl v některých místech úhledně vystřižen. Skoro by to vypadalo, jako kdyby se snažil pachatel po sobě uklidit tím, že ten kousek koberce, na kterém byla krev a nešla mu umýt, taky prostě vyřízli s tím kobercem. Policie pátrala po pohřešované rodině. Zapojili se policisté se psy, zapojili se vrtulníky, zapojili se potápěči, ale nikdo nemohl ta těla najít. Samozřejmě, že i obcházeli jednotlivé sousedy a ptali se sousedů, zda nedošlo k něčemu, co by mohlo způsobit cokoliv. Mohla to být hádka, mohla to být nějaký rachot, cokoliv, jestli si nahoru něčeho nevšimli. Jedni z těchto sousedů, kterých se samozřejmě ptali, a mimochodem ptali se jich i novináři, takže se to i vysílalo v národní televizi, byl právě i David Hotia a jeho žena Alexandra. A musím uznat, že hlavně Alexandra mluvila o sousedech velmi nehezky. I přesto, že to bylo v národní televizi, nebrala si servítky a právě popisovala to, že nebyli úplně moc dobrými sousedy, že s nimi měli problémy, že s největší pravděpodobností dluží spoustu peněz a že si sami myslí, že spíše utekli, protože nechtěli zaplatit své dluhy. Trošičku překvapující. Na druhou stranu bývá to velmi časté, že pachatel, zvláště pokud je to někdo z okolí, tak prostě má takovou potřebu vystupovat před tou televizí nebo i před vyšetřovateli. Samotný Mario o spoustu let později v jednom rozhovoru uvedl, že samozřejmě ho nenapadlo, že David Hotia by něco udělal jeho nevlastnímu otci, jeho matce a celé rodině, ale přišlo mu zvláštní, jak aktivně vystupoval pořád před těmi televizními kamerami a že když se na to teď dívá zpětně a poslouchá ty rozhovory s Davidem později, tak si vlastně říká, jak to, že to nikoho nenapadlo už na začátku, protože podle toho, co říkal a jak mluvil o té rodině, bylo to celé takové podezřelé. Vzhledem k tomu, že policie měla DNA té neznámé osoby, takzvaná slavná šestá stopa, museli se sbírat vzorky, aby je mohli porovnat. Vždy se začíná samozřejmě v tom nejbližším kruhu a později se to roztahuje dále a dále, takže začali se zaměstnanci, s tím dělníky, kteří pracují na těch domech v okolí, samozřejmě i sousedy. Tím pádem vzali i DNA vzorek Davida. Mimochodem, David Hotia nebyl úplně dvakrát nadšený a ze začátku nechtěl vůbec svůj vzorek DNA poskytnout, což vždy vyvolá v policii ještě větší podezření. Nakonec později téhož roku, 16. září v roce 2003, byl David Hotia ve svém voze při silniční kontrole oficiálně zadržen, spoután a odvezen do vazby. Když byl David Hotia konfrontován s důkazy, tak se nakonec k vraždám přiznal. A říkám k vraždám, o kterých vlastně nikdo ještě nevěděl. David Hotia začal popisovat, co se toho dne stalo, respektive toho večera stalo, a navíc jim řekl, že nejenže tu rodinu zabil, ale také jejich těla odvezl, tam někde odvezl do lesu a tam jejich těla se pokusil spálit. Ovšem, 10. října si to všechno rozmyslel, své přiznání odvolal a začal tvrdit jinou verzi události, a to takovou, že ano, sice toho 11. dubna v roce 2003 sice do domu Flaktifů přišel, protože se potřeboval o něčem domluvit se Xavierem, ale na místě už ta rodina byla mrtvá a byla napadena dvěma neznámými útočníky a David byl donucen pomáhat s úklidem, odklidem těch těl právě do toho lesa a toho spálení. Což se samozřejmě jako vždy snažili jenom minimalizovat svoji vlastní vinu. Ovšem důkazy mluvily jasně. Žádní dva další lidé tam nebyli, ani David nebyl schopen sám nějakým způsobem popsat, o které útočníky šlo. I policistům bylo jasné, že se snaží vycouvat a stáhnout své původní přiznání. Nakonec souhlasil a policii odvezl na místo, kde ta těla spálil, v lese Thun, které je několik kilometrů od Gronborno. Na tom místě byly opravdu nalezeny ostatky 5 lidských těl, 3 dětských, 2 dospělých a byly identifikovány opravdu jako ostatky těl rodiny Flaktif.
Alexandra Lefebvre byla také vzata do vazby, ačkoliv od začátku tvrdila, že neměla s tím vůbec nic společného a že netuší, proč byla zadržena. Policie jí to úplně moc nevěřila, hlavně poté, co si zpětně přehrála ty rozhovory pro televizi, kdy Alexandra tak vehementně a až poměrně agresivně mluvila o svých sousedech v televizi. Vypadalo to, že sama má určitý motiv k tomu, aby něco sousedům udělala. Také byli zadrženi další tři lidé. Bratr Davida Mikael a poté manželský pár Stefan a Izabela Haremza. Oba dva pracovali ve stejné autodílně jako David a vypadá to, že už v minulosti specificky Stefan s Davidem měli na svědomí jisté vandalství, které bylo právě namířeno na majetek Flaktifových. Jejich auto mimochodem v minulosti, neříkám, že to mají na svědomí oni, ale jejich auto, Flaktifovo auto, luxusní Mercedes, byl v minulosti polit benzínem, už je docela dost přes hranici a můžeme se jenom domnívat, kdo to udělal. Už jenom to, že někdo polil to auto benzínem, je docela dost přes hranici. Když policie Stefana Izabel Haremzovej zatkla, tak procházela i jejich dům a v jejich domě našli hned několik věcí, které pocházely z domů Flaktifových. Nějaké počítačové vybavení, DVD přehrávač, mobilní telefony i digitální kamery, což spojilo právě oba dva Haremzovy, pár Haremzů s tímto útokem. Teď jen bylo potřeba zjistit, zdali se zúčastňovali té části zavraždění, či jestli spíše pomáhali s tím kradením a následně uklízením těl. Všichni čtyři byli obviněni z napomáhání s tím uklízením a spalováním těl. Odborníci se shodli na tom, že s největší pravděpodobností opravdu motivem byla závist. Závist a taková hořkost, která v tom Davidovi žila nějakou dobu a byla s největší pravděpodobností i trošičku podporována jeho ženou Alexandrou, protože v jeho očích a v jejich očích prostě se jim soused snažil nacpat, že má peníze, že má moc a že je má víceméně omotané kolem prstu. Zmínila jsem, že tam mělo dojít k nějakým problémům s pronajímáním chaty, kdy Xavier slíbil, že jim pronajíme chatu a nakonec se na ně vyprdnul a žádnou chatu jim nepronajmul. Poté mělo snad údajně dojít k nějakým pracem, které nebyly úplně zaplaceny. David nakonec popsal události toho večera 11. dubna. Přišel k ním domů, protože mu Xavier dlužil peníze za několik hodin práce, kterou pro něj dělal a i kterou pro něj dělala Alexandra. S největší pravděpodobností se ten rozhovor zvrtnul v konflikt a z nějakého důvodu David Hoty asi vzal sebou zbraň. Možná, aby Xavierovi, nevím, vyhrožoval, aby mu ty peníze dal, netuším, proč vůbec šel do té chaty se střelnou zbraní. Konflikt se vyhrotil a Hotia namířil zbraň proti Xavierovi a zbraň vystřelila. David Hotia sám tvrdí, že byl sám překvapený, že ta zbraň vůbec vystřelila, že byl přesvědčený o tom, že je nefunkční. Což si myslím, že je zase další takový pokus o zmírnění té jeho viny. Zastřelil tedy otce rodiny a následně popsal, že zbytek rodiny zabil buď údery tupými předměty, anebo nožem. Těla zabalil právě do toho povlečení a snažil si je za pomocí svých kompliců odvést do těch lesů, kde se je pokusil spálit. Jeho bratr Mikael byl do této situace víceméně namočen velmi okrajově, pokud to tak mohu říct, také dostal nejnižší trest později u soudu, protože dostal za úkol zbavit se vražedné zbraně, což také udělal. Navíc to nevypadalo úplně moc dobře. Pro Davida byl fakt, že poté, co zabil Flaktifa, měl sfalšovat podpis na jedné z nájemních smluv. Soud se poměrně dost stáhl. 13. prosince v roce 2004 sice stanul Hotje spolu s Stefanem Haremzou před soudem, ovšem ne za tuto vraždu, ale za jiný incident, který se stal o něco dříve. V této kauze se totiž údajně měl David pokusit vypálit jednu z chat, která patřila Flaktifovi. Samotný soud, který se týkal vražd, se konal až v roce 2006, 12. června. A 30. června v roce 2006 byl David Hotia shledán vinným z vraždy pěti členů rodiny Flaktiv a byl odsouzen k doživotnímu trestu odnětí svobody s minimálním trestem 22 let. Stefan Haremza dostal 15 let vězení
Alexandra Lefebvre byla odsouzena k 10 letům vězení, Isabela Harenza byla odsouzena k 7 letům vězení a jeho bratr Mikael, který, jak jsem zmínila, byl shledán vinným z toho napomáhání, protože se zbavoval té vražedné zbraně, dostal 1 rok podmínky. Alexandra Lefebvre byla propuštěna na svobodu v roce 2013 a celou dobu tvrdí, že neměla s tímto útokem nic společného. Ovšem, vyšetřovatelé a buďme upřímní i veřejnost se spíše shoduje na tom, že Alexandra byla tím mozkem za tímto brutálním útokem a koliv David Hotia byl ten, kdo zmáčkl spoušť, Alexandra s největší pravděpodobností byla ta, která do něj pořád doma hučela. Zdali je to pravda či nikoliv, můžeme se o tom jen dohadovat. Dost to odpovídá tomu, jak ošklivě mluvila Alexandra o svých sousedech právě do těch televizních kamer během těch rozhovorů s médií. Mimochodem od vraždy, než nastoupila k výkonu trestu, protože to trvalo nějakou dobu, než tomu soudu takovému došlo, tak si Alexandra našla nového přítele a dokonce si s ním založila novou rodinu. Možná si myslela, že když se takhle jakoby odstřihne od Davida, takže tím dostane nižší trest, což tak úplně na porotu nezapůsobilo. Hlavně, podle všeho hlavně, na porotu zapůsobil ten její nenávistný rozhovor, který dala televizi krátce po smrti jejich sousedů. Nicméně v tom roce 2013 byla tady propuštěna a předpokládám, že se vrátila ke své nové rodině a s tou novou rodinou nyní žije. Žádné další informace o ní nemám. David Hotia momentálně sedí ve vězení a čeká na rok 2025, který je prvním rokem, kdy může požádat o podmínečné propuštění, protože se mu do toho původního trestu 22 let započítali i 3 roky, které si odseděl ve vazební věznici, když čekal na soudní proces. Takže pokud ho propustí či nikoliv, to uvidíme příští rok. Takže tohle byl příběh David Hotie. Ten tam už vypadal na první pohled velmi sympaticky, ale jak je vidět, to jestli se z vás stane vrah, nemá absolutně nic společného s tím, jak vypadáte. A my, jelikož máme poslední francouzskou kauzu měsíce července a blíží se nezadržitelně srpen, měli bychom se podívat, jakou zemi nakousneme v měsíci srpnu. Já ještě předtím, než začnu losovat, tak se zmíním asi tak možná týden, možná 2 týdny v srpnu si udělám pauzu a to čistě jen z toho důvodu, že budu sama na dovolené a nebudu si brát svoji kameru a svoje studia a všechno, jakoby svoji v úzovkách vedlejší práci sebou na dovolenou, takže bohužel jakoukoliv zemi vylosujeme za ten srpen, tak nebudeme dělat 4 vraždy, ale udělám tolik vražd, kolik budu moci. Takže rovnou se předem omlouvám, že to tentokrát trošičku ošulíme v tom srpnu, ale snad to pochopíte. Všichni máme dovolené, takže to asi doufám, že vám nebude ten jeden, možná 2 díly vražedné mysli chybět. No, ale jdeme tady se podívat, jakou zemi budeme zpracovávat v srpnu. Ne? Já jenom doufám, že to bude nějaká normální. Takže už všichni známe, neděláme to poprvé, děláme to prakticky už 7. tento rok, generátor evropských zemí a pojďme se podívat, kterou zemi tedy budeme zpracovávat. Bělorusko bude naší další zemí a já už se nemůžu dočkat, o jakých úchvatných kauzách se budeme bavit. Letošní rok bych měla přejmenovat na zpracovávání kauz, kriminálních kauz z východní Evropy, protože to už je další země. Takže pokud náhodou vyjde takhle z hlavy nějakého běloruského vraha či nějakou kauzu, která by vám přijde, že bude zajímavá na zpracování, budu jenom ráda, když mi nějakou napíšete, protože opět zatím netuším, jen odhaduji. Předpokládám, že to budou zase nějaké docela ošklivé sériové vraždy, možná nějaké vloupačky, možná teoreticky zase nějaké drogy. Uvidíme, co nám Bělorusko přinese. Pokud vás dnešní video zaujalo, budu moc ráda, když mu dáte like a budete ho třeba sdílet s přáteli. Pokud ještě nejste pravidelným odběratelem, líbí se vám moje videa a chtěli byste podpořit můj kanál, budu moc ráda, když se stanete pravidelným odběratelem. Stačí kliknout na tlačítko odebírat pod videem. A vzhledem k tomu, že teď tady bude větší pravděpodobnosti trošku mezera ve videích, tak vám vřele doporučuji zhlédnout nějaká starší moje videa, protože určitě je z čeho vybírat a snad vám ta doba, kdy nebudu dělat videa, uteče rychle a my se znovu uvidíme. Já se na vás tedy budu těšit po mé dovolené, mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a zatím ahoj!